Čau, vítám vás na kanále Koloběžka. Dneska vám ukážu 3 nejzákladnější triky, které byste musíte aspoň umět na freestyle. Takže vám jdeme ukázat první trik, co se jmenuje bunny hop. Bunny hop se dělá tak, že půjdete buď na tady tu stranu nebo na tady tu, to je jedno. Takže půjdete a takhle přitáhnete koloběžku k sobě a pak jenom přední, zadní teda kolečko, takhle to. Prostě půjdete a nejdřív si to trénujete tak, že se rozjedete a dopadne na dosku. A takhle to vypadá v jízdě. Jo, takže ještě jednou. Takhle. Můžete malý třeba i takový jako kilo. A druhý trik se jmenuje manuál, co si šlápnete takhle na brzdu a takhle budete zkoušet balans, že půjdete takhle to nevypadá v jízdě, že půjdete, dáte takhle nohu nebo druhou takhle a jezdím na stranu goofy, takže to dělám na regular, že to dělám takhle, že takhle dám nohu a rychle dám. Takhle to vypadá v jízdě, lidi. Ale taky moc neumím, ale se všechno ještě doučím. Zkusím ještě jednou. No. Že to byl trik manuál a poslední trik se jmenuje bar spin. Než si šlapnete takhle na brzdu a jo, nejdřív se to učíte takhle, jako já, takhle dáte ruce, šlapnete si na brzdu a takhle to budete točit. Takže pak to postupnete, dáte takhle ruce, šlapnete zase na brzdu a takhle to budete točit. Teď vám ukážu, jak to vypadá v jízdě bar spin. Jak by to mělo nějak vypadat, nebo takhle. Nebo jak jsem vám to počul jako já, takhle nejdřív. Taky. Takže tady to by bylo asi, jo, a ještě nějakou sérku malou. Třeba tady dáme slide. A se skočíme dolů a dole bar spin. Takže koukejte. Dáme vás sem. A jdeme na to. Se mi nepojil. Ahoj, já jsem vám dal. Už máš prázdniny? Jaký bylo vysvědčení? 3 dvojky, takže krásný. A ty jdeš do 4. nebo do 5? Ty jdeš do 4. nebo do 5? Do 5. No, ty jsi o rok víš než Oliverek. No, tak to jo. A 3 dvojky, jo? Jo. A na kterou školu chodíš? Na jedničku. Tak to máš hezký. A koho máš za učitelku? Radku Mašatovou. Ty jsi mi to říkal, to znám. No. To je dobrá, ne?
zase nejdete. Takže jdeme znova tu sedku, jak jsem vám říkal. A teď aspoň. Tady to by byl konec. Takže čau.